si udělal. Nevím. Provázek u sebe asi ne. Chci vítat. No, chodem. Že se to otevřeli, už to na... Já se nevíjo. Já nemám signál, tak daleko. Daleko? Ještě to tam hodím budku. No, jdeme. Na mé auto taky. Na tvé auto tam je? No. Ti poškrabu. To škoda. Jako věd bych tam dělal, ale poničil bych to.